Tak já vás všechny zdravím. Je na světě, existuje. 135 mm od kanonu na clonu 1.2 v RF-kom systému. Tady se podíváme fyzicky na nějaký kus. Takže kukala, kukala, je to ono. Je to opravdu krásný objektiv, krásně to udělá spoustu věcí, ale to není předmětem tohle videa. Vy za chvilku určitě uvidíte spoustu videí na YouTube, kde se budou předhánět všichni ty YouTubeři a budou se tlouct do prstou, že jsou oni ty první. To není důležité teďka. Nás zajímá 135 mm. Ne každý člověk vnímá ten prostor stejně jako ten druhý vedle. A u některých objektivů může někdo s tím trošku zápasit. Já osobně jsem měl 135 kdysi dávno, svůj vlastní nešikovnosti mi spadla, rozbila se a už se mi do něho nechtělo investovat, ale trošku mě to mrzelo, že jsem si ho nakonec nepořídil. Když se objevily RF-kový systémy, tak jsem v podstatě čekal, kdy se to objeví na trhu. Čekal jsem, čekal a dočkal jsem se. A vy s touhle, řekněme, takovým jednoduchým návodem se můžete rozhodnout, potřebuju, nepotřebuju. Takže máme tady, to má tak klasický nějaký ten zoomový objektiv, toto je zrovna 100x500. Já si tady nastavím 135 mm. Jo, zamkl jsem to. Pokud máte 70x200 objektiv, nebo teda objektiv nějaký, na kterým jste schopni nasimulovat 135 mm, fajn, když to nemůžete zamknout, nic se neje, vezmete pásku a takhle to tam zamotáte a zafixujete to. A teď s tím běžte fotit. Týden, 14 dní a pak dostanete odpověď. Jestli ten objektiv je pro vás tak zásadní, nebo naopak zjistíte, že si s ním vlastně nevíte rady, kolik potřebujete vzdálenosti, jak to tam vlastně je, jo? Kolik potřebuju na postavu, nebo když budu fotit nějakou sportovní událost. S tímhle objektivem, s tímhle ohniskem taky můžete fotit sport. Konec konců vy s tím vlastně fotíte sport, protože tohleto, tyto objektivy, že tam jsou ty rozsahy. A vy si to neuvědomujete. Jo, prostě automaticky jdete, fotíte dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. No, ale když budete fotit jenom s těmi 135 mm, tak si myslím, že vám to nějakým způsobem napoví. Ten, kdo má třeba 85, si řekne, jejda, sakra, tady jsme jako psi dál někde. Ale jsem s tím maximálně spokojen. No, ten druhý teda v podstatě s tím spokojen, ale neví si s tím rady. A ušetří. Ten první do toho zainvestuje. Takže to byl jen takový jednoduchý návod. V podstatě potřebuju, nepotřebuju. Mějte se, čau.